Krásný den všem. Tak jste již částečně viděli Štrasburk a jelikož bylo poptáváno video, jak vypadá Brusel, tak vám ho teď ukážu. Bohužel jsem spoustu záběrů a prostor nestihla minulý týden natočit, ale pokusím se to vynahradit v budoucnu tím, že na daných místech budu natáčet jiná videa. Kantýnu ve 12. patře s výhledem na půlku Bruselu nebo Mickey Mouse Bar prostě musíte vidět. Taky jsem se rozhodla v průběhu povídání a chození po budově odpovídat hromadně na vaše otázky spod mých videí, takže to považujte za první Q&A, otázky, odpovědi, videjko. A určitě se ptejte dál. Ráda taková budu dělat i v budoucnu. Tady jsem teď šla od své kanceláře směrem ke schránkám pro poštu a takzvanému Voxboxu. O němž je minulé video. Voxbox je boží. Pokud nevíte, kudy kam, vraťte se k němu na třetí patro a najdete se. Spojuje totiž hlavní tři části celé budovy. Tady se omlouvám za rozmazání, ale ano, je to moje schránka, neberu cizí, leč jsou volně přístupné. Pokud jsou moje kanceláře od Voxboxu doprava, my teď půjdeme doleva. Zrovna teď studio někdo využívá. Často se musí rezervovat, jelikož je skutečně populární a dobře vybavené. Ale teď už k prvním otázkám. Nešlo by zlepšit kvalitu? Přátelé, určitě šlo, jen jsem teď operovala trochu v provizoriu. Klopový mikrofon mám, ale zapomněla jsem si ho minule doma. Teď to na něj ale namlouvám. Tak mi dejte vědět, jestli je to lepší. A tady jeden z barů, kde lze koupit kafe či všemi nenáviděné a všudy přítomné a suché bagety. Co se týče kvality obrazu, natáčela jsem to doteď na mobil, Samsung G6 nebo tak něco, ale většina tohoto videa je natočená na zrcadlovku vypůjčenou od naší frakce. To je samozřejmě pro náhlé scény nepraktické, takže pokud mi dáte tip na mobil, co není iPhone a má lepší kvalitu obrazu, beru. V této levé části parlamentu jsou hlavní zasedací místnosti. Tam často chodím na schůze na vyšší frakce a také tam jsme zpovídali Ursulu von der Leyen. Ale pokud se jdete dolů, dostanete se i k hlavní kantýně a nějakým dalším obchodům. Já tam teď třeba poprvé vyzkoušela kadeřníka. Jsou dobří, ale když přinesl světle blond barvu namíchanou v mističce, vůbec jsem nedůvěřovala, že to smavne do mé vínové. Smavlo. No ale k další otázce. Tohle video by mělo být poslední, co si stříhám sama, takže jo, stříhač se našel. A co se týče informovanosti o komisi a kandidátech na předsedy. Nuž, pravomoci jsou rozdělené jasně. Předsedu či předsedkyni komise nominuje rada, tedy premiéři či ministři všech členských zemí. Takže my jsme věděli o takzvaných špicenkandidátech i jejich šancích a reálně se vedly debaty na úrovni, bude to spíš Timmermans nebo Weber a jaká jsou pro a proti těchto dvou. Jelikož to byli kandidáti dvou nejsilnějších frakcí a i s ohledem na to se utvořily ve všech frakcích pracovní skupiny, které spolu jednaly o požadavcích na předsedu i komisi jako takovou. Aby to bylo spíš o obsahu a programu, než o osobnosti nebo stranické kartičce. To, že se nakonec program musel přizpůsobovat kandidátovi, o němž nikdo do pár dnů před volbami nevěděl, je už věc na jiné povídání. Teď procházím kruhem, který možná znáte z vnějšku. Je kolem hlavního vchodu do budovy a často slouží jako plocha pro různé plakáty či kampaně parlamentu a všichni se u toho fotí. Před hlavním vchodem je náměstí Platz de Luxembourg a je často plné trhů a lidí. Každý čtvrtek se tam navíc po práci sejde většina parlamentu a baví se a seznamuje a zablokuje většinu náměstí. Já to plánuju poprvé zažít v září. Teď vcházíme do části budovy naproti Voxboxu. V ní jsou hlavně kanceláře frakcí, jednací sály a místnosti a nejslavnější bufet, Mickey Mouse Bar. Ale k tomu v tom jiném videu. Také je tady ta další kantýna. Stačí vjet výtahem do 12. patra. Je docela malá a i tak jsem nikdy neměla problém si tam sednout, takže mám podezření, že o ní tolik lidí zas neví. Snad si to tímhle videem nepokazím. Instalace uprostřed je jedna z prvních věcí, co průvodci ukazují návštěvníkům budovy. Symbolizuje vzájemnou provázanost zemí Unie. Protože pokud si jednou styčí pohnete, návazně se začne hýbat celá konstrukce ve vlnách. Prý to moc nedoporučuji dělat, ale vyzkoušeno za vás. Bruselský parlament je teď v rekonstrukci, takže máme ještě provizorní kanceláře. A i některé sály jsou plné stavebního materiálu. Tohle je jeden z těch největších v této budově a čeká na své využití v září. Tak. A jdeme do křídla s mým provizorním kanclem. Kdo by podle mě byl dobrý a schopný předseda a proč?
Komise je ta instituce, co má legislativní pravomoc, tedy vše, čím se budu zabývat já, vymyslí v komisi. Dá se tedy tvrdit, že předseda komise je takřka nejdůležitější člověk Evropské unie. Jako takový by měl být hlavně zkušený s vyjednáváním, vedením lidí a hledáním kompromisů, a tohle podtrhávám. Není to svrchovaný autokrat, který vládne pevnou rukou, ale tvůrce kompromisu v demokracii. A to je podle mě násobně těžší práce. Samozřejmě nechci uhýbat z odpovědi, pro mě by byla naprosto nejlepší předsedkyní Ska Keller, obzvlášť poté, co se mi osobně poznala jako nesmírně inteligentní ženu s obří energií a uměním diplomacie. Zároveň chci dát ale i trochu univerzálnější odpověď. Dobrý by totiž podle mě byl jakýkoliv spitzenkandidát, protože ti se na to připravují i roky dopředu a požadované znalosti mají, který si dokáže vyjednat podporu napříč státy a politickým spektrem. Jelikož to znamená, že zjevně umění kompromisu ovládá dokonale. Samozřejmě s vysokým morálním kreditem. Protože slíbit cokoliv umí každý. Díky za sledování! Podívejte se na předchozí videa a napište mi do komentářů, jaké téma vás zajímá nebo co ode mě chcete slyšet a vidět. Mrkněte i na moje další sítě, jako je Instač, Twitter nebo Facebook, a nezapomeňte odebírat tenhle kanál, aby vám neunikly novinky. Subscribe a mňau!